Často se ptáte, jestli je lepší bazén postavit ze ztraceného bednění anebo z polystyrénových bazénových tvárnic. Když si je srovnáme, zásadní výhodou tvárnic je jejich váha. Jedna takováhle tvárnice váží zhruba 2 kg, kdežto jedna tvárnice ztraceného bednění váží 27 kg. Když si představíte, že budete stavět bazén o rozměru zhruba 6x3, tak těch tvárnic budete na ten bazén potřebovat zhruba 60, těch tvárnic přes 200. V praxi to znamená, že budete muset na stavbu polystyrenových tvárnic odtahat zhruba 120 kg, tady asi 6 tun. Pokud budete bazén stavět z polystyrenových tvárnic, jejich výhoda je krásné zámečky, v podstatě Lego systém, kdy krásně do sebe zapadnou. Stavíte z velkých tvárnic, tvárnice má 1,25 m, takže postavit bazénovou stěnu je velice jednoduché. Naopak tvárnice ztraceného bednění žádné zámečky nemá, musíte je skládat na sebe a je opravdu těžké udržet rovinu, aby stěna bazénu byla rovná. Třetím důvodem, proč preferovat polystyrénové tvárnice, je jejich termoizolace. Izolační schopnosti polystyrénu jsou jasné. V okamžiku, kdy postavíte bazén z polystyrenových tvárnic, bazén již po stranách není potřeba nějak izolovat. Naopak, pokud budete bazén stavět ze ztraceného bednění, budete muset, nebo doporučuje se, dávat ještě jednu izolační vrstvu z polystyrénu. Takže beton nebo polystyren? Za mě polystyren.